Soudeři! Spodina společnosti, která se k práci ani nečuchne. A já vlastně nejsem výjimkou. To se ale dneska změní. Ne, že bych nastoupil do práce, ale práci si vyzkouším alespoň prostřednictvím nový YouTube série Ogi v práci. Máme to? Tak jedem! Tak, dobrý den, já vás zdravím, jmenuji se Stanislav Omáčka, díky, že jste se sešli takhle v hojném počtu, všichni tady. Dnešní prezentace do úvodní hodiny je na téma pokyny policisty při řízení křižovatky. Je to na základě vyhlášky číslo 294/215 sběrného dvora. Jako první pozor na všechny řidiče, jo? Nemáme tady nějakou mávačku. Přijde změna, jo? Sednout. Pardon. Vy jste tu novej, kdo jste? Já... Tady třeba můžeme určit pořadí, ve kterém vozidla projedou křižovatku. Jak můžete vidět, máme tady autobus, máme tady nákladní vůz a máme tady osobní automobil. Jak známe z pravidel přírody, silnější mrdá, takže první jede autobus. Akorát, že vůbec. Tohle je Ondra, skutečný učitel autoškoly a shodou okolností i kamarád, který ho už znám skoro 10 let. No a dneska má jediný úkol. Hlídat Standu, aby neříkal další píčoviny. První pojede to auto, pak pojede ten autobus a pak nakladák, protože je na vedlejší. No. Autobus odbočuje doleva, takže pravidlo odbočování doleva. Levý ruky. Další modelová situace, v tomhle případě platí, kdo je nejvíc rozjetej. Tady to vypadá na to zelený auto, protože už je na přechodu. Sigma. Já vždycky jezdím přes přechod, jo? Nevím, proč všichni blikají, jo? Já nepoužívám... Já řídím BMWčko, já... Najíždění na hlavní komunikaci nebezpečí při odbočování doleva. V tuhle chvíli doporučuji odbočovat pouze vpravo. Nejdůležitější dopravní značky upravující přednost mají jedinečný tvar. Jo, tak třeba tohle z toho, tam chybí čárka uprostřed. Kruhový objezd, naprosto názorná situace, každý jsme se s ní někdy setkali. Přijedete odsaď, potřebujete vyjet tady. Co spousta řidičů udělá, objížděj to, zdržujou provoz. Blbost! Já vždycky přijedu, zkrátím si to, abych co nejrychleji opustil kruhový objezd. Tady se dostáváme k mému nejoblíbenějšímu druhu kruhového objezdu, to je... Pardon, to je kruháč, který zaspívá Chtěl jsem mít. Chtěl jsem jedno. Tohle je sračka, jakmile tohle uvidíte, tak vemte to tady takhle přírodou třeba, jo? Hlavně no stres. Do přírody. Čau! Možná si říkáte, co dělám na vozíčku. Já jsem jenom chtěl říct, že na Hero Hero jsme hitli neuvěřitelných 100 předplatitelů, za což vám patří obrovský děkuju. Všichni si tam užívají BTSka nejenom z tohohle videa. 19. 19 metrů? To je skoro jak moje péro. To byla ukázka trošku zdaleka. Tak i ze všech ostatních videí, které na tomhle channelu vznikly za posledního snad půl roka, jsou tam extra uploady, extra info a je to prostě nejlepší způsob, jak jim podpořit channel. A jako menší projev děku za těch krásných překonaných 100 subů na Hero Hero, díky moc vám všem, jsem se rozhodl ještě 24 hodin počkat s navýšením cen ze 3 na 5 euro. Pokud jste váhali, neváhejte, připojte se k nám a my jedeme zpátky do Jihlavy. Kruhový objezd u Jihlavy, tak v první řadě nejezděte do Jihlavy, jo? Jo, já ty značky nečtu. Jakmile jsem zjistil, že jich je víc než dvě, tak jsem na to už přestal koukat, takže mám o dost jednodušší život. A taky o 3 auta míň. Čím se řídit v křižovatce? Cyklo zmrdi, instantně sejmout. To jak se lekne. V moment, kdy není křižovatka takhle řízená, to je moje úplná specialitka. V tu chvíli vím, že mám absolutní přednost. V moment, kdy projedeš nad 180, tak už tě ty radary ani nevezmou. Předově je jeden takovej, jenom pozor na Předov, tam je jeden fakt sviňácký. Ten bere až do 220. Dítě s míčem, sejmou, nesrad se s tím. To je z dnešní prezentace všechno a teďka bychom se mohli přesunout na další část výuky a to jsou trenažéry. Děkuju. Další důležitou součástí autoškoly jsou samozřejmě trenažéry. Přesně ta věc, která vás blokuje o to, abyste si doopravdy sedli do auta. No a my už tady máme našeho nadějného studenta. Dobrý den. Nahlas. Dobrý den. Jaký jsou vaše zkušenosti? Asi si můžem tykat, že jo? Standa. Fanda. Moje manželka se jmenuje Fanda. Jo, moje manželka se jmenuje Standa. Takže, Fando, už jsi někdy řídil auto? Ne. Dobře, tak to je tak nějak to před tebou. Fakt? Chceš... To má kola. Fando, ty jsi byl na mojí hodině? Jo. Ty jsi byl na mojí, tak v tom případě už jsi připravený. Co jsme si říkali o cyklistech? Zmrdí. Připravený. Vy budete procvičovat jízdu po komunikaci městem s vodorovným, s vyslým... To je moje manželka. Fanda. Fanda. A sexy. Cože? Tak nastartujem. Nastartujte. Tak, vypneme kontrolu trakce. A... To je traktor.
Zapni si ventilaci, prosím tě. Bez toho nemůžeš vědět. Máš tady panel, kde můžeš vidět, co jsi zařadil, jak moc máš. Proč máš zašláplou brzdu? Debil. Tak N jako neutrál, jo? Takže zařadíme D jako drive. Tak, jedem. Dopředu. Povídám dopředu. To je plyn, ty chceš ty lidi zabít v tom autě? Myslím si, že v tuhle chvíli už ownuješ to město, je to tvoje. Ty ulice jsou... Že jo, jsem král v zámku. Král v zámku? Král v zámku. Máš židli, máš židli. Já mám židli. Tak no, co chceš vysvětlit? Spíš co chceš vysvětlit? Ne, to je v pohodě. Tak a kam pojedem? Stojíme. Do toho zákazu ne. Směrovku. Doprava. Pojedem doleva. Kde? Tady. Kdy? Teď. Už? Jemně. On mě málem najebal. Šéfe, vidíš ho v té feldě? Ale v pohodě. To jo, není dobrý, felda, dobrý. To je oktávka. Ne, to je felda. To je jedničková oktávka. Máš pravdu. Máme tady dalšího nadějného studenta Ondru. Ahoj Ondro. Čau. Tak, ty jsi byl na mojí hodině. Byl. Co na ní říkáš? Skvělá. No tak jedem. Proč jdeš jenom 43? V tvém městě. Tak, trošku na to šlápni. Neboj se toho, šlápni na to. Ohohoho, 55. To ses posral. Takže to je první strike, jo, máš 3 strikey. Tak, ale co to bylo? Srovnej si ten volant, chytni ho oběma. Až to bude, zabočíme doleva. Jak to půjde, zahneme doprava. Ne, čum tak, jsem pitel hoven. To jsi řekl pozdě. Jak řekl pozdě? Já řeknu, ty uděláš, jo? Jsme v autoškole. Která byla poslední značka, kterou jsme projeli? Co já vím. Já to taky nevím. Tady toho sejmi, ten si nějak neví. Víš, co jsem udělal teď za chybu? Ne, nevím. Tady byla 20. Ty nevšímají značek. Co já, ty jsi v autoškole. Bacha, hej? To bylo schválně. Hele, dost. Pojďme si to vyměnit, Ondro. Schválně, myslíš si, že bych dal papíry já? Reálně. Ne. Myslíš si, že bych nedal papíry teďka? Když jsme měli vypnutý kamery, tak řekl, že kolikže minut mi ti stačí na to, abys mě vyrazil? 10. Hele, já jsem docela sebevědomý. Za ty 2 roky, co jsem udělal ty jízdy, tak jsem najezdil nějakých 70 000 kilometrů bez vlastně jakýkoliv vážnější nehody. Hele, občas nějaký ťukanec, to se prostě stane, tamhle odřu Audinus, pohádám se, podvou se s majitelem, ale pak to vždycky nějak jako se vyklidní, nebo ujedu z místa nehody, jo? Můžeme začít zkoušku, pane. Pouštím ručku, jsem na brzdě. Tak a už bys byl vyhozený. Co? Tak to bylo kratší, než že jsem jel. Počkej, co? Musíš se ujistit, zda je posádka připoutaná. Čuráci, jste připoutaný? Ano, kapitáne. Já vás neslyším. Ano kapitáne. Jo. Podívám se do zpětného zrcátka, vidím, že mám v ulici volno. Blinker, protože vyjíždím z parkoviště, tak pomalu zařadím dvoječku. Nezapomeň, že tohle je můj hud. Nacházíme se v Mariánkách mimochodem, že jo. Nutno říct, jsme v oficiálním autoškolském autě, takže Ondra tady má samozřejmě pedály. Může mě kdykoliv zadupnout. Tak dobrý, držím to. Jo, vidíš to, volant, no, to jsem. Furt to držím krásně, těch 45. Jak mi to zatím jde? Špatně. Přejezd, sice jsou závory nahoře, ale stejně bych se měl rozvítnout. Přesně, že? Doleva. Nemůžu, že jo? Zkusil jsi to. Tak a pojedem ke Kauflandu si zaparkovat. Ne! No, to bych ještě projel. Tohle bych, tam měl tolik času. No tak jaký máš názor na projetí na oranžovou? To je ještě furt pohodě, ne? To se může. Na oranžovou můžeš, pouze pokud to nestíháš dobrzdit. No, já to většinu nestíhám právě. Já většinu. Prosím. Ta paní se rozeběhla, ty vole, kdyby byla trošku pomalejší. O 3 kila těžší prdel, tak neudělá takhle rychlej pohyb a nepřekvapila by mu. Hele, to auto řídí ženská. Nepojedeme za ní? Možná, ne. Že by s ní bylo pichání. Ne. Je to na mě, kde zaparkuju? No. A chceš popředu, pozadu, ze strany, ze zadu, ze zhora, ze spoda, jak to máš rád? Kamo! Můžu přijíždět lidi, je to v rámci autoškoly povolený. Tak, pane autoškoláku, on stojí jako debil. Mm-hmm. On stojí jako úplně, pardon. No, guma. Tak. A to už je najetí. To bylo úplně čistý. Ne, jakmile se gumou dotkneš obrvníku, končí zkouška. Kamera, pojď ven, já ti ukážu, jak jsem zaparkoval. Pojďme to rejtnout. Pak to jako končí zkouška. Sleduj to. Tak, jo, vidíš to? Je. Tak 80 cm. 79,5. Naprosto precizní zaparkování. Akorát ten obrvník. Já ti dám obrubník, instruktore. Oni to úplně na hovno zkonstruovali, vidíš to? Proč by sem někdo stavil tohle? Není tady ani strom, tohle je doslova úplně k hovnu. Já mám svědomí čistý, se svým autem bych tady udělal ještě otočku, hodiny, smyk, ty vole.
Zkoušku si neudělal. Ty jsi neudělal zkoušku. Ne, ty jsi neudělal zkoušku. Ty jsi neudělal zkoušku. Kdo zkouší koho? Já tebe. No dobrý, auto nevyšlo, nemáš tady ještě něco jiného? No máme tady něco většího, jestli chceš. Ondro, auto jsem pojebal, ale stojíme před čím, co to je? 7011, je to traktor z roku 1980 a my se to naučíme řídit. Je to úplně něco jiného, je v tom nesynchronní převodovka. No jasně, takže pro Honzu... španělská vesnička, kterou jo. Klasicky projdu se vší grácí jako vždycky. Jo, jo. Tak pojďme na to skočit, tak řídím, jo? Jedu. Ty nevíš, jak to nastartovat, ale. Ty tam něco odklipuješ? Co tady mačkáš? Nic. Co se stane, když zatáhnu za tuhle páčku? Tak já nevím, díváš se do toho, ne. No? Tak já budu ukazovat a ty mi říkej ano, ne, jo? Ne, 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 ne. Hele, přitáhneš ruční plyn. Přitáhnu ruční plyn. Až to cvakne. Cvaklo. Jo? Tady máš takhle čudlik, zamáčkneš a napumpuješ. To je něco jako sytíč. Můžu pumpovat, já umím pumpovat. Můžeš párkrát, ale už je to napumpované. Tak já ještě pumpuju. Já jsem si vždycky nafokoval takhle kolo. Tady máš klíček. Ano. A jdem dovnitř. Zasun, jsem vevnitř. Tak, ne, ne málo, než... málo, málo. Vyřadíme si. Takže, zmáčkneme spojku a dolů. To je moc. Teď jsme na neutrál. Pustíme spojku. Nemám nic se šlápnou spojku? Ne. Startování, proč ne? U velkých strojů se tohle nedělá. To je složitý, Ondro, proč ne? U velkých strojů se tohle to nedělá. To jsem chtěl slyšet. Yes! Tady máš řazení, jo? Takhle je zpátečka, 1, 2, 3, 4, 5. Je to traktor, rozjíždí se to na čtyřku většinou. Takže dám trojku. Ale pro nás trojku. Rozjet na tu trojku. Dobře. Zmáčknout spojku, vyřadit, pustit spojku, zmáčknout spojku a hodit tam. Kámo, vypadám jako ženská, dokážu snad dělat víc věcí najednou. Takže spojku, spojka, trojka. Trojku. Víc spojku. Víc spojku. Pouštím spojku, přidávám plyn jako v autě, jo? No. Akorát nemusíš nějak extra plyn, ono se to rozjede samo. Ty vole, jedu bomby. Já jsem jak z farmy, kámo, teďka. Já jsem úplně... Že jo, vypadám jak farmář, že jo? Akorát, že vůbec. Tak. Ono se to rozjede i na pětku. Podívejte se, kde až je plyn, kámo. Plyn je až tady dole. Je tam čtyřka. Pořádně to rozhul. Volím. Víc, víc, víc. Volím. Plyn. Dobrý. A jedeme na pětku. A kde je brzda, Ondro? To má stabilitu jako kráva. Co Saša, žije? Kámo, ty jsi úplně rychle. Bomby, vy? To bylo fakt jako, já jsem myslel, že mají přepadnu dozadu. Jasný. Brzdu, plnou, plnou. Tady to není citlivý, to dobrý, není auto. Takže neutral. Pouštím spojku i brzdu. Všechno, teď to nikam nepojede. A traktor mě podrží? Traktor stojí. To, fakt? To nikam nepojede, jen tak. Tak jo? Ty jsi ze mě dneska udělal úplnýho traktoristu. No. Chce se někdo svést? Pojď nahoru, já tě vyvezu, synku. Já se držím dobrý vůle. Hele, já chci do vozíku. Jo. Jo, jo. Thank you, Ondro! To je úžasný! Tak já vás zdravím, máme tady další den. Včera jsme grilovali, takže jsem zase přejete jako taška. Jediný dochovaný záběr je tohle. Mrazáku je Jameson. Ňam. No a teď stojím před autobusem. Kéž by tady byl někdo, kdo mi o tom autobuse poví víc. Od toho jsem tady já. Nazdar, Ondro. Nazdar, Honzo. Čau, pověz mi prosím tě, před čím stojíme. Tak, tohle to je karosa LC936. Jasně, to není 937 tohle? Ne. No ta 937 pak měla trošičku jiný ten. 937 nebyla. Tak jo. Je to z roku 2003 autobus. To je můj rok narození. Vlastně i tvůj. Ty jsi věděl, proč vybíráme ten lambus, viď? Jo, jo. Nejdřív musíme zapnout baterky. Já je zapnu, jo? Tak kde máš baterky? Tohle je na vzavazadla, že jo, prostor. Tady máš baterky. Já jsem si to myslel. A jsme tam. No jasně, baterky, otočím. Vypnout, zapnout. Tak. Tak. Zapli jsme baterky a už můžeme jet, už jdeme startovat. No, teoreticky jo. Teď musíme otevřít dveře, na to je jedna taková speciální věc. Proskočíme oknem? Ty si to musíš odemknout. Jasně. A pak proskočíme oknem. To je palivová nádrž, tam bude tlačítko na otevření dveří. Mhm. Ty jo, podívej. No a teď jdeme startovat. Pojďte s náma, lidi. Brej, 1:18 na Karlovy Vary. Jak se tahle věc startuje? Musíš mít neutrál. Ty vole, to je dlouhý péro, podívej. Tak, otočíš, čtyřhavý. A jsme tam. Teď se musí nechat natlakovat. Proč jsou v autobusech volanty placatý? Já bych ho dal takhle. Jak kormidlo. To můžeš. Od černý perly.
416 tisíc. Ten autobus má nižší nájezd než moje oktávka. A to je dálkový autobus. No právě, odvrano právě. Tady máš dvě tlačítka, tohle je na zadní dveře, tohle je na přední. My potřebujeme přední, takže... Hovno, fakt že jo. Jak to je se řazením? Je to jak v autě? Jak v autě. Jak v autě, takže R-ko je jakoby na šestce, nebo je R-ko se zmáčnutím? R-ko je úplně takhle. A mačká se páka dolů na R-ko? Ne. Jo, tohle je parkovací brzda, ta je normálně takhle zatažená. No. A ty ji takhle vytáhneš a pustíš. Tady máš takže spojku. Spojka, jednička a normálně jak v autě. Jedem, tak jo. Vítám všechny na zájezdu. Tak vás všechny vítám v expresu Ogi Company. První zastávka je na chcaní, protože pane řidiči, chce se mi strašně chcát. Účastníci zájezdu, fakt že jo, škoda, že je tady jenom Petkol. Řítíme se, kolik máme rychlost? 35, 36, 37, 120! Co další kontrolky, co ještě ten autobus umí? Ty vole, to není jak v oktávce. Zatru! Ještě! To je úžasný. Tohle bude náš firemní autobus, kterým budeme jezdit na meetup s váma. Prosím vás, ty hnědý počálky nám vracejte. Tak mi teda řekni, proč ty počálky nevracej. To já právě nevím, Karle. Co říká Pamela? Jmenuji se Pavlína, ale přátelé mi říkají Pamela. Hele, no má tady můžeme sledovat i kamery. Teď to vypadá jak autobus z Harryho Pottera, takovej ten, víš? Rozjede to, Ernie! Připoutejte se, bude to drca! Kdybych teďka chtěl, já nechci, ale kdybych teďka chtěl, tak tady si můžu dát presíčko. Tak co, Honzo, seš ready? Ještě jednou se mě zeptej a z plnýho hrdla. Tak co, Honzo, seš ready? Jsem ready. Teďka si připadám už úplně jako řidič autobusu. Kde je, ty vole? Jsem slyšel, že mají nový autobusáka a je to pěkný píčus, tak já nevím. Hele, už jedou. Ale nastupuje, mladý, já na vás nemám celý den. Jedu pozdě, dělejte. Kam jdeš, mladý? Já poprosím do Plzně. 85! Jo, a máte na tisícovku zpátky. Nemám! Dozadu. Maránky. 30. Nemám. Dozadu. Maránky. Tam nejedu. Počkej, ten je taky do... Kam to bude? Čau. Nazdar. Tak jo, z toho posedu, ty vole. Hele, co ty... Do hajzlu běž! No, já jsem slyšel, že vy jste no... Nebej tam! Marianky! Před nima se nastupuje! Vystupuje! Hej! Tak pičo, to jeden zase dneska. Kurva. Jak se má manželka? Dobrý, zdáš to. Ta moje mě zase zahejba. Přijdu domů, takovýhle parohy mám. Takový, já už se ani nevědu do dveří s nima. Navaří, o děti se postará. Ona je hodná, ona je hodná. To, ale je to štětka prostě. Oni mi to říkali, chlapi. Oni mi to říkali. No jo, no. Teďka jsem měl 13, víš, linku, no. Praha bez Ručovice, že jo, klasicky. Taková kočka mi tam nastoupila, blondýnka, ty vole. Na takových podpacích, takovýhle jehly. No. Jo, jo. Dneska nikdo nejede, ty vole. To bude rychlá směna. Tady mi nikdo svačit nebude. Ven, všichni ven. Vystup si. Promiň, uvidíme se zase příští čtvrtek, že jo? Naschledanou. Vystupte si. Vystupte si. Koko, debilní. Chtěl bych pozvat všechny nejen z Mariánek a okolí k nám do autoškoly. Pokud nemáte řidičák a chcete si ho udělat, my vám ho zařídíme. Já bych chtěl poděkovat autoškole Fitzum za poskytnutí aut a prostor na natáčení. Konec konců, Ondro, já jsem u vás dělal papíry a hele, jak to dopadlo. My jsme se snažili, ale on je prostě fakt debilní.
herohero.co, mnohogi, no píča. První odkaz v popisku.